Soupeř zemi je ruský Krasnodar. Fotbalisty pražské Sparty čeká v jarních bojích Evropské ligy duel s ruským Krasnodarem. Když bude nějaká šance postoupit, tak to určitě vezmeme. Já jsem jenom rád, že hraje Juli, dostane tu šanci, protože proto tady je. To write yourself off, yeah. It's only in your head you feel left out or look down on. Just do your best. Do everything you can. And don't you worry what they tell themselves when you're away. Další centra, dočkala to, už je dobré, gol! Lukáš Julič zakrepuje v zápase proti Krasnodaru. Oba jsou jako nervózní, opravdu jako prase. Sparta ve druhé půli třikrát skórovala a jde dál. Alci Sparta tam, Mises, Lazio, Rom. Vždycky tam je nějaká šance, třeba jsou vyplně samozřejmě postup. Lazio patří spolu se Spartou a Liverpoolem k jediným třem týmům, které v tomto ročníku Evropské ligy ještě neprohrály. Lafata, tohle není offside a je to gol! Na druhou stranu pořád ještě vůbec není ztraceno, protože se zase bude hrát 90 minut. To je pro nás dobře i pro naše sebevědomí, že nám to tam takhle venku padá. A to je Dočkal, který pálí gól! Krejčí, oj, gól! Tak ta louda se do toho dotýče, tak to je paráda! No a to je gól! Gól, gól, gól! Sparťané se mohou radovat po fantastickém výkonu v prvním poločase. Porazili Lazio 3-0, postupují do čtvrtfinále Evropské ligy mezi 8 nejlepších. No tam už asi si moc nebudete vybírat, ale berem to tak, jak to je. Zlatava vystoupila ve Španělsku početně malá výprava Sparty. Letenský tým totiž kosí různá zranění. Z problémy je to gól! Tam si naskočila srovnává! Žáků Kravec! Sparta střelila gól na hřišti soupeře. Otevřené to pořád má a má to velmi dobře rozehrané. Jak to vidíte v odvětě? Koho k sobě? Uvidíme, nechám to na trenérovi. Bakambu bohužel dává gól, Villarreal vede 1-0. Castillejo 2-0 pro Villarreal. Hlavička Soriana a je to třetí gól. Na tento centre Bakambu a je to 4-0. Co teď dočkal? Gól! Tak konečně to tam padlo. Juliš, střílený centr a tam je Krejčí gól! 2-4! Protože to, co Spartané dneska předvedli, určitě něco, za co se nemusí stydět. Největší mezinárodní úspěch.